Zapomeňte na obyčejný panelák. Tento má totiž vlastní tepelné čerpadlo a nízké náklady na vytápění jsou tak z úplně jiného světa. A stejně tak byt samotný. Tohle 3KK je po čerstvé rekonstrukci v září 2022 a navíc na skutečně vzácném místě. V ulici Čenětická stojí jenom pár domů v řadě a za nimi už jenom stromy a louky. Není sídliště jako sídliště a tady na Chodovci, který stojí bokem a mimo ruch, to platí dvojnásobně. Moderní a líbivý design, soudové provedení a 74 metrů uvnitř bytu. Nad rámec této plochy pak ještě 6-metrová loďie a 2-metrový sklep. V 5. patře opraveného domu si mimo dostatku světla budete užívat také daleké výhledy na obě strany. A nejen to, příjemná je také orientace bytu. Obývák s kuchyní na slunný jihovýchod, ložnice pak na severozápad. O dostupnosti, vybavenosti, dokonalému zázemí pro děti, o tom nemusí být v etablované lokalitě ani řeč. V okolí je totiž všechno, na co si jen vzpomenete. Chyběl tady už jenom byt, na který doslova nemusíte sáhnout. Na černovický.cz/Čenětická jeden takový najdete. Teď už stačí jenom zbalit kufry. Uvidíme se na prohlídce. Nemovito, protože prodej není převod.